Nehnula, táto sedí. Musíme zase. Pojď. To nemá chybu. Na druhé, to nejde to tak na to druhé. Lebo z toho spodu, podívej, si robí dílku. Nic, podívej sa, Tony. Už to včera zabrala hodně. Ne, jednu, druhou, obě se odkúše. Naraz. Tony, zasúchaj na ňu. To víš lepší. A už si není. No určitě, to pod kepienkou meliorácií, podívej sa to, a už je tam. To je jako, že on sa nezdá. Aspoň tu jednu gulku môžeš ukradnúť. Ne. Ja to nevím. No, podívej, už sú tam. Nedaj, to taká dobrota. Čo je normálne video.